V Kanadě v Montrealu se česká mužská hokejbalová reprezentace popolední podívala poprvé na hřiště, stejně taky Ondra Pražák. Ondro, pro tebe je to velká novinka, poprvé v zahraničí, poprvé reprezentace a poprvé takovéhle hřiště, tak jaký jsou ty první pocity? Hlavně to byl první můj let, takže naštěstí to dopadlo dobře. Měli jsme trošku problémy tady při přiletu, pár klukům nedošly věci, ale nějak jsme to udělali, nějak jsme si to popůjčovali a zkoušeli jsme si zatrénovat a zastřelili jsme se, seznámili jsme se s novým povrchem. Míčky jsou taky trošku jinčí, ale jsou k tomu přizpůsobeny, takže zítra začínáme na ostro. Počkej, takže i první ztracená bagáž, nebo tebe se to netýkalo naštěstí? Naštěstí mě se to netýkalo, jsem to měl se Sašou, abychom se vlezli a já jsem si zatrénoval ve svém, takže je v pořádku za mě. Specifické hřiště docela, nejsou tady plexy, jsou tady ty sítě. Koukal jsem teďka na trénink Finů a taky holek z Británie a přijde mi, že ani mantinely úplně neodrážej, tak je to jenom pocit z hlediště nebo to také i na hřišti? No, nás už zaskočily ty sítě, protože je to vlastně po celém vlastně tom hřišti, takže pro nás je to úplně novinka, co se týče těch mantinelů. Ty míčky samozřejmě jsou trošku tvrdší, takže to ty mantinely ani moc neodskakujou. A jsou i trošku snížený v nějakém tom bodě, takže uvidíme, jak to bude. Nevím, jako co se s tím bude dít, ale za nás jako zatím prostě jdeme do toho a uvidíme v zápasech, jak to bude. No a co jsem se teďka snažil rychle zjistit, tak prej zatím hraje síť až do výšky, kde končí. Ale to je docela nesmysl, zdá se mi. No, jako nechápu, jak se to teda bude hrát. Podle mě se asi teda nebude vůbec přerušovat. Přeruší to maximálně golman, takže bude se hrát asi rychle a pořád, no. Čekáme tu večerní hodinu, až přicestují holky a taky ztracená bagáž, ztracený hokejky, ztracená výstroj golmanů. Tak teďka asi věříte, protože po tréninku už máte jenom volno a jdete na hotel a vlastně další program už není. No já doufám, že jak přijdou holky, že nám přivezou věci, protože golmani všichni tři nemají věci a jsou z toho trošku nervózní, což chápu. Takže doufám, že holky přijdou v pořádku a naše bágly taky. No a zítra start, těšíš se? Už jsme to zmínili na začátku, velká premiéra, ty seš, řekl bych, z playoff docela rozjetej, rozehraný. Navíc tady máš Adama Kubíka, předpokládám, že s tebou půjde do liney, tak ty očekávání musí být z tvé strany veliké. Zatím nervózní jako nejsem, samozřejmě je to mistrovství světa, začátek asi bude, ale pak jak to spadne po prvním bude, takže uvidíme, já se na to těším hrozně moc, je to pro mě velká zkušenost a příležitost se tady ukázat trošičku. A co se týče line, tak ještě asi to není 100%, ale už asi vím, s kým budu hrát. A hrozně se na to těším a myslím, že všichni a užijeme si to tady. Partnery Českomoravského svazu hokejbalu jsou